Ahoj lidi, tady Tari a vítejte u dalšího dílu Jak přeskakovat ploty. Dneska tu máme díl číslo 6. A k čemu je dobrý umět přeskakovat ploty? Například, když si zapomenete klíče a máte otevřený okýnko, tak si přeskočíte vlastní plot, vylezete po balkónu nahoru, skočíte oknem a jste doma a můžete usnout. Nebo když hrajete s kamarádama fotbal a někdo zakopne míč někam úplně do háje, tak co uděláte? Přeskočíte plot, vezmete si míč a máte to. A nebo prostě jenom budete přeskakovat ploty, protože vás to baví, máte to rádi, rádi se zlepšujete a samozřejmě se ptáte majitelů plotů, jestli tam můžete trénovat, jak jinak. Pokud se vám tohle video bude líbit, dávejte 50 000 lajků do jednoho roka. Já vím, že to společně zvládneme a jdeme na první typ plotu. Prvním typem plotu v tomhle videu je potapěčův plot. Ahoj kámo, jdem se potapět spolu? Proč potapěčův? Velmi prostý. Existuje technika potapěč. Já vám ji předvedu, je to takový beko spadlý do zádu přes záda, chápete ne? Takhle si sednete, pořádně se chytnete takhle a teď pomalu začnete padat na záda. Tak to. A jenom hop hop. Chápem, tohle je potapěč. Technika potapěč je velmi jednoduchá, prostě chytnete se začátku plotu pořádně pevně a jenom pomaličku padáte, padáte a jenom tak lehce spadnete přes plot. Velmi prostá technika, každý zvládne, ale je to mentálně hodně těžké. Je to složitý na strach, takže doporučuji koukat se hodně bokem přes sebe. Předvedu ještě jednou. Koukáte se bokem. A už to jenom teď spadne. Až se vy budete učit techniku potapěčů plot, tak nikdy to neskoušejte hned na beton. Začněte nejdřív do trávy někam, jo? A až začnete padat, tak nepřitahujte nikdy prudce nohy k tělu, jinak hodíte hubu. To znamená, nechte nohy vlát za sebou a až se dotknete zádama plotu, tak pak je až přitáhněte. Předvedu a teď nohy, hop. No? Nesmíte ty nohy přitahovat okamžitě, protože pak hodíte rychlý beko a praštíte se hlavou sem do plotu. A my se můžeme vrhnout na další typ plotu. Teleport. Druhým typem plotu v tomhle videu je nedokončený ploto neplotoplot. Vidíte to? Nedokončili to a to je její úskalí, to je jejich velký problém. Napadlo mě tady, koukejte, napadlo mě obrubník. Ano, já jsem jednoho dne krásně šel a normálně mě takhle napadlo, já jsem od něj zakopl, takže mě napadlo, že bych mohl tady se odrazit a normálně jít přes to speedstep, protože je to přece jednodušší, je to jednodušší mnohem, než... Já jsem si roztrh botu z toho, vidíte to, koukejte. Taková díra, to jste nezažili. Moc vysoký plot. Nedokončený, ale vysoký. Takže dneska tu použijeme speed step, tady odsaď, run preco, do speed stepu a musíte to prostě umět, no musíte to zvládat, musíte prostě být dobří, minimálně tak dobří jako, jako nevím kdo, no prostě napište do komentáře jako kdo. To nepůjde, já jsem se přežral před chvilkou, víte? Na cestě byly slimáky na prodej a různý věci, jakože šváby, žížaly, grilované chobotnice. Já jsem se přežral a jsem takový těžký, takže... No žvejkej, no, nevyplivávej to, žvejkej. Mně to nechutná, já to nechci. Okej, no. Kdo mi tady gumovou podrážkou? Ničí plot. Já bych řekl, že dneska je to naopak. Dneska neničíme ploty gumovou podrážkou. Dneska ploty ničí gumové podrážky. Vidíte to? Tak to vypadá dneska, jo? Ničí to prostě, ničí to boty. Musíme se protáhnout před výkonem sportovním. Komentátora to potřebuje. Já když jsem soustředěný, tak nekomentuju, protože skáču. Já potřebuju komentátora mých videí. Potřebuju to. Jdeme na ten speed step, to zvládnem. Překonal jsem tě. Můžete si na tom plotu potom dát stoječku, je nedokončený. Takže v pohodě. Hopa. Tak jo, ale viděli jste, že jsem přešlap? Nepřešlap? Nedošlap? Já jsem se neodrazil tu, protože je to takové malé a nepříjemné, ale až tu. A to je příjemnější. Ale já bych byl rád, abych se odrazil tu. Čau. Co to je? Jau, to strašně ští. To jsou kopřivy. Kámo, to jsou kopřivy. Doprčit. To si děláš srandu. Teď mi napadlo trest do horse challengeu. Vyválet se nahý v kopřivách. Yes! To není bezpečný! To je bezpečný! Není to bezpečný! Ah.
Co teď? Ne! Au! Shoulder vault přes to, dá se. Nedá se. Se zranil. Já už nemůžu. Chápete? Tohle to byl nedokončený ploto, neploto, plot. A my se vrhneme na tři. Ježiš, mě to žere! Tak zatím! Co to tady máme za typ plotu, tyjo? Toto je, dámy a pánové, zďozábradlo plot. Proč jsi tak vysoký, kamaráde? Ty jsi nám vyrost, ty jsi jedl moc ovoce a zeleniny v dětství, že ano? Na tenhle ten typ plotu funguje přehmat, neboli dinosaurus. Teď jsem si nekecám přišel, jako takovej ten rozprašovač na trávníku, jak dělá. Já jen tak, já se nudím. Dobrý, no zpátky. Pokládáme stejně jako u wall climbu na berlínskou zeď nohu takhle vysoko. Chytáme se a okamžitě po tom chytnutí se přitahujeme a chytáme o level výše. Je to strašně rychlý. Já když vám to ukážu znovu, tak to ani nestihnete, jak je to rychlý. Foukal vítr. Ještě, že tu nejsou kopřivy. Takže tohle to byl přehmatoplot, a.k.a. zďozábradlo plot. A my se přesuneme na další plot. To jsme u dalšího typu plotu, koukejte na to. Máme tu garážníka, dámy a pánové. Tadá. Proč garážník? To mě napadlo tak, že vlastně když přeskočíte tenhle plot, tak najednou jdete na výlet na garáž. Proto garážník. A jak se zdolá takový plot? Je to velmi prosté, úplně jednoduché. Musíte vyskočit nahoru. Bacha, aby vám nepodklouzly tady nožičky, protože když vám podklouzou nožičky, tak uděláte jo, to bude bolet. Takže potom skočíme tam na garáž na výlet a skočíme do výletu rovnou, na výlet skočíme kotoulem. Takže ze vzporu na garáži rovnou půjdeme kotoulíky. Já vám to předvedu a potom zkuste taky takový techniky trénovat, je to docela fajn. Vyskakujeme tady. Jeden, tady dírka, nezapomeňte, dírka. Skáčem do vzporu a rovnou z toho vzporu, jak jsme takto, uděláme kotou. Takže 3, 2, 1, hop. Chápete? No dobře, jo, tak já teď se mi to nepovedlo, no ne, ne, i mistr Tesař se rozseká. Tak jste ve vzporu a uděláte hop. Tada! Chápem? Tak jo, výlet na garáž byl velmi pozitivní, příjemný a zjistil jsem, že tam nejsou kopřivy, takže díky bohu. A my jdeme na další typ plotu. Máme tu další typ plotu a tohle je flipochtivý střechoplot. Tada, tada! Koukejte, máme tu lampu, ale lampofilní ploty už jsme měli, takže lampa v kraji nouzi, jenom když budeme hloupí a nebudeme zvládat tohle vylíst. Tohle vylíst je ale v pohodě, koukejte na to, to není žádný problém. My se rozeběhneme, použijeme techniku wall climb, ta technika je úplně v pohodě, protože tohle není úplně vysoký. Ale můžeme, víte co udělat? Když je to flipochtivý, tak na něj nějakým tím způsobem tak jako můžeme vylíst, víte co? Tak my tady uděláme flip. Tak, uděláme flip, vylezem. Jo, tak do stojky to můžeme udělat, mě to napadlo, že jo, teď je úplně v pohodě. Proč mi nedovolíš udělat na tobě stojku? Jo, ty chceš ten flip, dočkáš se, wall flip už byl. Dostali jsme se nahoru úspěšně bez té lampy a teď konc, když je to flipochtivý střechoplot, tak to chce určitě flip. Co se to stalo? Jo, on asi chtěl beko. On chtěl asi beko, ten borec. OK, takže jak se používá lampa? V druhém případě to je prostě tak. A už to jde. Yes. Tohle to byl flipuchtivý střechoplot a my se vrhneme na další typ plotu. Vídejte u posledního typu plotu v tomhle videu. Tohle to je, prosím pěkně, dámy a pánové, rail flipoplot. Tadá!
Ano, ano. A proč poslední? No, protože už toho dneska bylo docela dost, nemyslíte? Pokud byste chtěli další video, jak přeskakovat ploty, tak prosím pěkně 50 000 lajků do pár tisíc let. Děkuju moc a já vám představím, jak přestane plot skákat. Rail flip je technika v parkouru, je to přemet přes překážku. Každopádně u tohohle plotu je super tenhle odrazový můstek. To vůbec nevíte, jestli vy víte, ale já to vím, vy to nevíte. Tohle je odrazový můstek v parkouru. Hrana. Ruce na zeď, ano, tohle je zeď, pokud nevíte, ne, kecám, není to zeď. Nohu položíme sem, ruce na toto, tomu se říká plot, prosím pěkně. Tak a tohle to my uděláme přes ten plot. Ano, slyšeli jste dobře. Tada! A zpátky? Zpátky půjdeme? S nožmochtivě. Tada! Oh, jsem se asi strhl nehet, nebo co to? Každopádně tohle byl rail flip přes plot. Chápem všichni? Dobrá práce, jste dobrý. Tak a teď se to učte podle mě všechno. Doufám, že vám to vyjde, že budete lepší jak já, protože vy musíte být lepší jak já, jste mladší generace a vždycky nás překonáte. Mladší generace vždycky překoná tu starší v jakýmkoliv sportu, tak to prostě je daný. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud ano, dávejte lajky, jsme úplně na konci videa. Pokud byste se chtěli bezpečně učit parkour, doražte na mý workshopy, tady.cz/workshopy, dole v popisku máte odkaz. Jezdíme po celé republice za váma všude. No a pokud byste nevěděli, co v létě, tak můžete dorazit samozřejmě na parkourový kemp, Tari Camp. Tam se budete učit parkour úplně od základu. Začátečníci jsou samozřejmě vítáni, protože pro ně je to dělaný. Budou se tam samozřejmě natáčet videa na můj kanál, takže určitě proto doražte taky. Já se na vás všechny moc těším. Dole v popisku máte tarikem.cz a rozhodně vám doporučuji nový areál 10-hektarový Garnataurus. Běžte na stránky, kouknete na to, jak to krásně tam vypadá a uvidíme se tam. Na každém turnusu budu jeden den. Já se s vámi loučím, pozdravujte mámu a uvidíme se společně u dalších videí. Čus. Opa. Choo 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 choo.